Toto jsou kompaktní akumulátorové vrtací šroubováky řady Bosch Dynamic Series GSR 14,4 VLI Professional a GSR 18 VLI Professional. Vyznačují se nepřekonatelným výkonem akumulátoru a díky tomu jsou ideálně vhodné pro práce, při kterých se musí hodně šroubovat. Díky délce hlavy pouze 185 mm sedí GSR 18 VLI Professional perfektně v ruce. Přitom je díky výkonnému motoru velmi silný. Flexibilní akumulátorový systém Bosch Power System umožňuje použití dvou různých velikostí akumulátorů pro přizpůsobení doby chodu a hmotnosti podle příslušného druhu práce. Kompaktní akumulátory jsou ještě lehčí a v kombinaci s kompaktní konstrukcí a nízkou hmotností nářadí jsou ideálně vhodné pro práci nad hlavou. Nově vyvinutá dvoustupňová planetová převodovka zabezpečuje mnohostranné možnosti použití, nezávisle na tom, zda chcete šroubovat nebo vrtat. Přesvědčte se sami o výkonu těchto vytrvalců s malými rozměry. GSR 14,4 VLI Professional a ještě silnějšího GSR 18 VLI Professional. Nové dvoudílné balení pasuje také do L-boxu.